tak jak se to brání brankáři, no tak snažím se chytit každou střelu, ale tam hlavně jsme trošku věděli, co hraje Plzeň, byli jsme na to připravení. Tak jako čekali jsme, že tam bude nějaká křížná nahrávka nebo na toho beka, na praváka, na volej, takže myslím si, že jsme to přečetli dobře a do nějakých velkých šancí jsme nepustili. Já si myslím, že tam byla v té první přesilovce jedna taková střela tečovaná, nebezpečná a vlastně v té druhé teďka akorát na konci si myslím na poslední, takže myslím si, že jsme to zvládli dobře. V závěru se chytil v podstatě tutovou šanci. Jak to tobě pomůže? Tak v tu chvíli už to v tu chvíli byl konec, tak samozřejmě pomůže. Pomůže to týmu, pomůže to i mně, že jo. Byl to důležitý zákrok v tom, že vlastně rozhod, že jo. Pokud by padl gól, tak se hrálo dál prodloužení, ztratili bychom bod minimálně, takže pro nás jsou ty tři body strašně cenný a jsme za ně rádi a díky, že to bylo díky tomu zákroku, tak já jsem jedině rád.